Tak banda banda, no nazdarec a vítajte tuto v našem Dead Space, vítajte na vesmírné stanici Sproul, kde vláda sa už rozhodla totálne vysrať na tieto civilné miesta, pretože mali tu gigantické straty, nekromorfy sú proste nezastaviteľní. No a to znamená, že sa nejak chcete, to bude musieť prebiť sami, teda ne, že by nám vláda nejak pomohla, tým a tiež sú zabiť, ale hej, chápete, jak to myslím. V každom prípade, vítajte pri ďalšej epizóde, dúfam, že sa vám bude páčiť, jestli áno, lajkujte, ten komentátor veľmi poteší, pomôže, jestli to nemáte odber, prásknite ho, giganticky to pomôže kanálu, nahrávame videá každý boží deň, okrem piatkov. A jo, pozrite sa do popisku videa, sú tam odkazy na priamu podporu kanála, bez ktorej by som tieto videjka pre vás nemohol robiť. Obrovské díky všetkým ľuďom, ktorí podporujú tento kanál. No a my sa poďme ďalej pozrieť, čo tu teda máme, pretože máme ísť touto cestou. Hrozne by sa hodil bench teraz, akože extra. Va! Okej. Noha. Okej, teraz už sme ho mali parkanti. Nevylezú, stuneme. Našlapeme. Hej, dobre, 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 to bolo docela v pohode. Kde mám zborca loot? Kde mám zborca loot, ty vole? Nehovorte mi, že ho nemám, alebo že padol niekde inde. Tam je loot, dobré. Ale myslím, že z tohoto borca zase loot nepadol z nejakého dôvodu. Dobre, bereme si kredity, ktoré som tu videl. Vyzerá to tak, oh, niekde počujem. Oh, hello, smrde. Bum, a už není. Ešte počujem nejakého. Oh, tam je jeden. Počkať. Mŕtvola. Bum, krása, zničený. Opatrne, opatrne. To ma tak zase sere, že stando typka mi nič nedropol. O, počkať, čo to je? Nekecaj! Ďalší úzel, koľko ich mám? Kámo, 6 úzlov mám. Až to vymením, tak budem pekne OP. Hej, tam ten týpek ešte. Jedna do nohy, druhá do nohy. Pomalíme ho. Tak, paráda je dole. Ale niečo mi z nejakého dôvodu ubralo život. Kámo, koľko ich tu do prdele je, tých blbačkov. Počujem nejakého... Oh, tam máme ďalšieho blbca. Jo, ten je za... Nebohužel za tým, za dverami. Ok, máme tu nejaký... Potrebujem nejaký dráp, kámo, nejaký dráp. To není dráp, to tiež není dráp, kamaráde. Prdele, nič tu nemám, počkať, z tohoto borca by... Ne, nezostali tu žiadne končatiny, počkať, tu máme. Veľmi dobre. Mne len zdalo, že niečo tu je, alebo... Ale ďalší týpek niekde. Hore. Dobre, chvála Bohu, ma to netrafilo. Ešte nejaký, ešte tu jedného počujem minimálne. Tu jedného. Oh, hello, blbečku. A problém je, že... What the fuck? What the hell? Ty vole, tak toto som nečakal. Dobre, kredity. Iba padli náboje. By tu mohli byť nejaké ďalšie drápy, ne? Tu máme jeden, dobré. Ideme sem. Kamaráde, takéto prepady na mňa, jo? No, hello. Rozbijeme. Tázový balíček, super. Dobre. Máme nejaké lekárničky. No, mám ešte jednu lekárničku, mám docela dosť munície a mám tázový balíček. Dobre, to by mal... Ale dúfam, že to teda bol posledný nájazd toto, pretože ja idem späť. Idem popredávať tie veci, ktoré mám, pretože myslím si, že ich nevyužijem teraz. Takže, bum. A potrebujem predať toto. Toto. Dobre, koľko mám? 1000. Niečo, ja si kúpim ešte jeden uzol. Fucking shit, 7 uzlov. Teraz otázka je, kde je najbližší bench, ty bogo. Najbližšie je docela ďaleko, počkaj. Musím lokátor. Vládací stanice, pracovný stúl, obchod. Jo, všetko je tam tým smerom, no, tak vyzerá, že budeme musieť ísť sem. Ja sa ešte pozriem, či po bokoch niečo není. Nejaký sweet loot. A
Ale vyzerá to tak, že veru bohužel nie. Zrovna ti tu ještě nějaký pár chantí nenaskáču. Oh, školka, hello. Lekárnička, dobré, aspoň že to. Školka není vůbec sranda, kamarádko, v této hře. A preto toto není sranda. A ta ženská je úplně blbá, se zbláznila. Že si myslíš, že tamto je děcko? Well, well, well. Máme tu výbušné bábetka. 15 minut přestávka, jo? Co to? Ale ne. Dobré, ten je mrtvý? Ten je mrtvý? Oh boy. Oh boy. Mimoše, takto ty bábětka jsou hrozně jednoduché. Vy jich musíte s něčím ťažkým trafiť a oni chcípnu. A potom můžete jedno použít na druhé. Ne, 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 ne. Vše nějaké lezu. Z nich nepadá, když to žádný loot, takže... Wow! Do prdele! Holy shit, já jsem se lakol. Kurva! Ne, nechcem robota. Ty vole, oni byli točit to úplně při mně. Holy moly, hello hlava. Fuck off hlava. Ježišmarja, oni byli doslova meter při mně tuto na stěne. To skoro zinfarktoval. Well, ale to jste viděli v prvním prenose, že jsem skoro zinfarktoval. Ty za prachy. Hele, krása. Ok, jedno dám dole. I myslím, můžete trafit aj hlavy, abyste jim neodpálili ten vak a potom můžete použít ten vak, ale nejsem si jistý. Time out. Ty vole, tak toto vůbec není příjemné, kamarádko. Takže tu další nenabehnu, alebo něco. Nebo průser. Hlavně potřebujeme mi nějaký vybuchol rovno před nosom, protože... Nebo au au, že tu máme textový záznam. Děti se na hřišti hráli až moc surově. Včera jsem ze dveře svého kabinetu vyváděla celou řadu studentů s odřeninama a modrinama. Pár dětí si dokonce způsobilo tak vážná zranění, že jsem je musela poslat na ošetrovnu. Myslet si o mně, že jsem staromódní, ale myslím si, že tenhle problém způsobený tím, že děti vyrostly na vesmírné stanici. Děcka potřebují planetu s čerstvým vzduchem a dostatkem prostoru, kde by se mohli hrát. Hlavně v poslední době se tu ty děcka neustále pošťuchují a dobírají se navzájem. Co se mě týče, můj názor je takový, že vesmír rozhodně není dobrý místem k založení rodiny. Well, poprvé jsou na stanici, kde jsou zavretí, že jo, a po druhé je to tu plné totálně retardovaných unitologů. Takže to rozhodně není úplně dobré město na vychovávání, to teda, hej. Ah, safe station, hell yes. Tak já si to uložím sem. Máme safe station! Dobré, pohoda. Kračujeme ďalej, ale opatrně. A to jsem tu, dobré. Nevidím tu žádný loot, který by som tu mohl zobrať. Wow, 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 wow! Ale tam vidím náboje. Ty vole, tam byl prasák, viděli jste ho? Ten, čo oživuje mrtvoli. What the hell? To je docela creepy. Ale ne. Do prdele. Tuto lokáciu si pamätám, tuto lokáciu si nemôžete nepamätať, keď ste hrali túto hru. Typek aj mi uskočil z rany hajzel. Dobre, kredity. Koľko máme nábojov? Dúfam, že dosť. 25 a 12, to je fajn.
Použil jsem lékárničku, dobré, paráda. Mám mrdý den. Ah, metla. Já vím, že v této lokaci bude velké špatné, ale metlu si bere za sebou. Černý? To ne. Černý ne. Kámo, tak to je zlé. To je zlé, první černý nekromorf, kamaráde, ale 2500 doláčil z něho, to se dá. Co tu ještě máme? Opatrníčko, velmi, velmi. Černý nekromorfovia jsou o mnoho smrtelnější a o mnoho vydržavější než normální nekromorfovia. Když se začnou objevovat, tak je zlé nedobré. Motherfucker. Pasa si pamätám, takže tuto si pripravujeme spomalovač. A jdeme na to. Hlavně to bude chceť hodně veľa lootu, doufám. Ok, teda začíná ta pravá sranda. Let's go. A už jdu. Byla sběra dalších a černých. O, do prdele. Okej. Okay. Okej, okay, ten je bez hlavy, to je v pohodě. To zvládáme. A do prdele. Nerovno za mnou. Dobre, černý je dole. Holy shit. Zvládol jsem to. Dobre, pojďme zobrat ten loot, co tu všetok máme teraz. Minul jsem hrozně veľa náboje, ale pravděpodobně. No jasné, mám poslední 7. Well, rip moje náboje. A hlavně dostávám náboje, které jsou jen ku mně. Hej, to je úplně skvělé. I love it. Okay. To byl masakr, než ne? Čo to tu je? Je pre mňa. Hej, samé náboje, ktoré sú nie pre mňa. No tak to je skvelé. Tak to je kurva úplne úžasné. Prvé náboje, čo sú pre mňa. Tohle to vypadlo niečo, dobré. Wow, to bol pekný nájazd. Hej, kámo, to bol fakt hustý nájazd. 13 nábojov, plus návyše 16, to je 29, to je OK. To je, nie je to najlepšie, ale je to OK. Ale padajú mi tu náboje fakt nie pre mňa. To je úplne skvelé. OK. A wow, to se bude dát predat a nakoupit se náboje pre mňa, ale to by se musel najprv najít z obchod. Ten vyrábal už černých nekromorfů, tento čurák. Předtím vyrábal jen bílých, ale teraz už vyrábají černých, což je velké špatné. Kámo, ty vyzeráš tak trošku jak nekrouš, ne že ne? Okay, pojďme se pozrieť, co tu máme ďalej. Chci nabrat nějaké zásoby, hlavně nábojů. Doufám, že jich nebudu muset kupovat. To by bylo dost nepříjemné. Přestávka je u konce, jo. To je, ale jako prachu mám hrozně veľa. Prachu mám zase 26 000, to je mega. A za chvilku se bude znovu upgradeovat. Textový záznam. A co to tu máme? Hlášení učitele. Jsem si vědom toho, že děti mají bujnou představivost, ale tohle už je absurdní. Takřka polovina dětí z mé třídy
má ní nejaký imaginárneho kamaráda, prý, že ide o ich zemřelé babičky a tak podobne. Za biežných okolností by to nevalidilo, ale stále ťažší je všimnieť, aby sa soustredili. Za poslední půlletí se musel poslat za dveře víc studentů než za celých 12 let svého učitelské praxe. Možná ty děti mají nějaké problémy u sebe doma. Všiml jsem si totiž také, že zapojení rodičů do aktivit jejich dětí toto pololetí povážně kreslo. Well, marker tu začal mať účinnou, že jo? Oh, hello. Toto je schéma plamenomet. Ty vole, já bych som tak rád išiel do plamenometu. Plamenomet je v tejto hre hrozně OP zbraň, jakože strašně šialená. Keď ju vy upgradujete, tak úplně decimuje bosov, kamaráde. Ale vec je, že nepojdem do něho. Protože chcel by som ísť do něho. Moje tri zbraně, topové. Rezačka, základná. Plamenomet tlakovka. Skvelé zbraně. Aha. Hello. Still in denial? Afraid you're gonna cut your wrists if you listen to me? I'm not listening to this. You may fool Strauss, but I know you're not real. Oh, you claim I'm not real, and yet here I am? You're just a hallucination. Strauss knows how to screw you. He knows how to destroy the marker. We will destroy you. How convenient. Destroy the marker and all the hurt and pain go away. Imagine that, Isaac. You'll never have to listen to your heart. Oh boy. Mám hrozně veľa teraz nodeů. 8, to znamená 7 upgradeů môžem dať. Oh well, well, toto sice nedopadlo moc dobré. Nicole tu mala zase docela príjemný preslov. Mě už pomaly na nervy. OK, vyťah ďalej. Dúfam, že som tam teda nič nechal. Pretože neviem, či sa tam budem vracať. Skorej nie. Isaac and Ellie, I found someone. Another survivor. He says he knows you. Isaac. I said, stand still. Ellie, take it easy. His name is Strauss. I know him. He looks twitchy. Don't trust him. Don't move. Ellie, I need him to be not dead. I need him. Shit. Okay, Isaac. I'll march him to the hub, but if he does anything stupid, anything, I will shoot him. OK. Neli zrazu kamoška, ty vole, Mastrosa, tak aspoň trocha nádej, že ten idiot nespraví nějakou total píčovinu. To je pekne dlhý výťah, kam do prdele idem. Netuším, ale s tými nábojmi budem muset něco robiť. Jako zase mám plný inventár, len som vyliezol a zase mám plný inventár. Bohužel ne mojich nábojov. Hello. Ah, náboje, super. Potenciálne ďalšie náboje. Čo to tu je, hej? Všetko pre mňa, jo? A zase náboje pre mňa, no nekecaj. What? A už máme zase dosť. Neviem čo. Ja sa tu uložím. Toto vyzerá docela nepríjemne. Celá táto lokácia. Dúfam, že tu nebude zasrané chápadlá, hej. Oh, shit. To vyzerá hodne nebezpečne. Hodne, hodne, hodne nebezpečne. Isaac! We're up here! Come on, move! Hello, Isaac. Well, this brings up bad memories. I barely managed to escape the CEC facility this morning. Wait, you're CEC? Heavy equipment pilot, class 4. You? Engineer. Nerd. Ha! Figures. Já si dám nerd? Fuck. Shit. Yep. Hey, you'll find me in the dark. Shut up. It's okay, it's just a power outage. You guys all right up there? No. Shit. I think life support's out too. That's not good. Okay, now. Our two remaining runners, Clark and Strauss.
I knew it was only a matter of time before you reached the transit hub. You would find the train inoperable. Are you insane? You cut off power to life support. There may be other survivors over here. Public sector is already beyond acceptable recovery conditions. I can't allow you to escape. Goodbye, Clark. What? Yeah, goodbye. Oh no. Oh no. What? Kdo? Čo? Ale ne. Ale ne. Ale ne. Big boy. Okay. Já vidím. Mě netrapil, ale nemá stázu. Wow, to bylo těsně. Dobré, dal jsem mu dole ruku. Má dole ruku, baby. Problém je, že ještě stále jde, hej. Tu máš zpět, kamaráde. Tu máš zpět svoju. Zasranu bombu. Hodí ještě jednu. OK. Ještě pár bombiček. Tam snad za chvíli zdechne. Come on, háže další bombu. Je dole! Hell yes! Padl z něho rubínový polovodič. So much. Ellie, do you know what a marker is? Yeah. The unitologist on my crew wouldn't shut up about it. Why? Is it real? Yeah, it's real. Tideman made one using codes. Patterns stored in our heads. Mine and Strauss. Everything that's happening on this station is happening because of that marker. I have to get to it and destroy it, and I need Strauss to tell me how. You're a strange man, Isaac. Will you help me? We're about to suffocate, so I think I'm better. Okay, good. Listen, we need power. Without it, we have no air and no train. The Sprawl's gotta have backup batteries somewhere. Yes. The solar array's up there. But they've been mothballed for years. Okay, all right, good. I'm heading there now. If I can start them up and get some power to the train. You'll need someone to open the collector panels. I can do that. Take Strauss and keep him safe. OK, ty vole, to byl docela problém toto, boys, protože on totiž to tam je super věc. Že on jakmile prostě mu zrušíte jednu ruku, tak začne prostě po vás střílet. Aby ty projektily můžete chytit do vzduchu a vrátit mu jich. Takže by to bylo proti němu nějak super efektivné, to rozhodně, jak se určitě viděli. Ale... Well, ušetříte munici a to je docela v pohodě, keď mám posledních fucking ty vole 21 nábojů. Já si jdem pozrieť sem. Je velký zmrt, kamaráde. Jdem se pozrieť, či za týmto výkladom něco není a kde máme cestu ďalej. Teraz jo, tu se nám to otvorilo, super. Super, super. Takže life support je v prdeli. Aspoň nějaké náboje. Všetko náboje pre mňa, super! Poďme zobrať toto. Tak. Vyše, tak a je to moje, super! Paráda, koľko máme teraz? 22? Situácia sa hneď zlepšila. Jedeme zapojiť life support, jo. Nasrané míny, hej. Hej, pohoda. Pozerám, že ďalšie míny. Je to tam, ty vole. Tam je nejaký nekromorský bordel.
Je to parchanti. A je po ňom. Ok, chvála bohu. Z neho padlo. Zlatý polovodič, ktorý nemôžem ty vole použiť. Dobre, dám si aspoň jednu lekárničku. Dobre, zlatý polovodič, čo máme tu? Kamaráde, títo bastardi, doslova zmutovaní typci prilepení k stene, ktorí neustále rodia malých čurákov zmutovaných. Pekne nechutný. Pekne nechutný osud, kamaráde, že? Prosím, povedzte mi, že kde naokolo bude obchod. Rozjem Agor. With the power off, you can hear noises three blocks away. He's gonna give away my position. Ellie, try to keep him focused. I need to know what he's trying to tell me. Step two, the door tight. Well, rozjem pekne píči, jak aj bol. Yes, hallelujah. Sráč. Oh boy. Ok, trafil nás s tým bordelom, čo používa, ale nevadí. Tak to tiež predáme, ale za chvíľku, jakmile popredáme ostatné veci. Plameňomet. Ok, tento dáva 10 000, zlatý dáva 3 000. Tak a už máme v inventári miesto. Máme tu aj bench niekde, ty logo? Povedzte mi, že tu je bench. Povedzte mi, že je tu bench. Je tu bench, yes. Tu je to, dobré. Hej, okej, okay, pohoda. Žiadny ďalší kripli. Pozriem, či na strope nie je žiadny loot. Ideme to popredávať. Kúpime dokonca nejaké tie. Prodať. Nechám si len tú veľkú lekárničku. Ty vole, 52 tisíc, baby. OK, a chceme kúpiť uzol, jeden, druhý, tretí. 11 uzlov. Holy moly. Ale už bude radšej šetriť na ďalší oblek, pretože ďalší oblek bude pekne drahší ešte než tento. A tento stal 20 tisíc, takže hej. Odemknutá respecializace. Cena 5 tisíc kreditov. Na, to nikto nepotrebuje. Takže, stázový modul. Rozmýšľam, že by som išiel do energie. Vydrž máme už teraz docela peknú ešte jednu väčšiu energiu, ale to není potrebné, teraz ideme do rigu. A toto je poškozenie, ale to je poškozenie... piestmi, že jo. Počkaj, nebolo to teda náhodou poškozenie kinézou? Je divné. Well, anyway, budeme ísť raz, dva, tri. Zdravie. Dnes sa dostane do zdravia, tak to bude hodne. Ok, a teraz potrebujem ešte 4. Budem maximálne zdravie, ktoré ide v hre a už nemusíme tým pádom tuto riešiť nič, že jo. Zázový modul je tiež dobré na tom. Tak ukáž, ak sa mi zvýši zdravie. Oh, pozrite sa, koľko mám teraz vecičiek. A počkaj, ale ja nemám žiadnu muníciu, hej. Možno, že by som si mal nejakú kúpiť, ale viete čo, ne, budeme to riskovať. A budeme dúfať, že na munícia nedojde. Tak, chcem si to dať na sem. Ok, budeme riskovať a budem dúfať, že mi munička nedojde, pretože nejak mi bude prúser. Pretože máme posledných málo. Ale čím menej máte, tým väčšia šanca, že nejakú dostanete. Ty zmrk. Je zaj na tom prekvapivo dobré. OK, OK, dobre, dobre, chápem. Ellie, I ran into a snag. It looks like the docking pod that runs through the solar array is floating at the bottom of the shaft. That figures. I don't worry, I can fix this. I'm heading outside to have a look. OK, takže ideme to opraviť ako pravý mechánik. A toto budeme musieť odsunúť, to znamená, zase tu budeme potrebať muníciu. Ja viem, možno sa to dá aj zblízka odsunúť. O, 0G, to znamená, budem si musieť hodne dávať pozor na
to aby se vám neurval hlavu tím, že tu budem príliš šialeno poletovat, musím velmi opatrně s myšou prostě měřit, protože je to extrémně citlivé z nějakého důvodu v tom Zero G. To jsou jiné náboje, které potřebujem. Tak, kde jsou? Jsou to ještě nějaké bedínky? Tak, nevidím nic za bedínky. Uzel? Jo. Já jsem si to myslel. Dojde tomu šťava, že? Já to musím dostat hore, ale tak, aby tomu... Můžeme toto použít? Čekám, má tam ještě nějakou raketu pod sebou? Má ještě jednu. Ale no tak. Tak, cíl splněn, skvělé. Ellie, I've got the elevator repaired. I'm heading up to the array. How's Strauss doing? How do you think he's doing? Can you hear this shot? He's hallucinating, Ellie. It's part of the sickness. This is going to be trouble. It already is. Just keep moving. Co to byla za zvuky? Munícia, super, ale... Ďalšia munícia. Je to ještě tě munície poletujú a jsou hrozně nahono vidět, že jo? Takže se musíme poriadne sústrediť a poriadne pozerať, kde by tu mohli poletovať. Či jsou tu náhodou ještě nějaké terény? Ale myslím, že keď aj jsou, tak si ich nevšimnem, takže... Koľko máme teraz munície? Málo. Málo, málo. Hodně málo munície, to je problém. O boj, niečo ide. Ještě žije, pravda, že? Do prdele, hej. Tyto přeci týpci sa hrozně na hovno dupu. Pretože odletujú dozadu. No ale... OK. OK, tu už nič nenájdeme. OK, späť. Já vím, že je toto za pasáž. Znova som si spomenul a verte mi, budeme tu potrebovať viacej munície. Jakože šitoru. Takže musím nějakou přece len nakoupit, bohužel. Nevadí. To myslel, že tomu predídem, ale nepredídem. OK, a nakoupit munici, aspoň dva kusy ještě. Kde je munička, ta je úplně dole. Jeden, druhý, ještě třetí. Bolí ma to, ale hej. Bolí ma to, ale hej, nevadí. Máme teraz, OK, to by mohlo stačit potenciálně. Mal by som to ještě savenout. Protože toto by mohlo být bolestivé, jakože hodně. OK. A dáme to sem na pečku, povedzme. Stázu máme nějakou, to je fajn. Ale aj tak, toto bude masaker. To pravděpodobně zhebnem. OK. Vítajte vo výťahu smrti, dámy a páni. Vítajte vo výťahu smrti. A držte mi palce, aby som to neposral.
jsem mrtvý. Bude hard, já vždycky musím trafit dvakrát, ty vole, do toho. To bude hard, to bude mega hard. Nemáte, že to já jich prostě pobrýliš pomaly zasahujem do prdele. Shit. Hovorím, že tu chcípnem. Okej, čo potrebujem spravit? Já pravděpodobně můžem stát středě, keď budem stát středě, tak jsem mrtvý. Ale zase na druhou stranu, ty vole, keď budem... To bude osi na prdeli, boys. Když to nevím nikdy, kde jsou, že jo, nikdy, kde jsou ty debilci. Nevím, že jsou napravo, nalavo. Oni mi jako hážu lůd, jo, ale to mi nepomůže. Ty vole. No, tak toto bude, toto je jedna z nejtěžších častí v hře, popravdě. Toto je jedna z nejtěžších častí v hře. Pak ho nemám rád. Dobré, soustředíme se, boys. Z které strany pojedu? Oni tu mají hrozně veľa okien, z kterých můžu jít, že? Chodí hrozně moc, je na tom nejhorší. Šel dovnútra, jo. Taká rýčka. Další dole. Další dole. Další dole. Další dole. Nebíjaj. Come on. Další down. Přecházejí na strany. Další dole. Další dole. Docházejí náboje. Myslím, že jsem to prežil. Rimboje náboje. Poslední dva. Rib lekárničky. Rib fucking všetko, hej. Ok, mám zase náboje zpět. Mám to tady píči lekárničky. To bylo zlé. To bylo extra zlé. Teda si musím se sakra dávat pozor, protože... Kdo jsem rádi? Jednoho jsem zabil, druhého jsem zabil. Teda si musím dát se sakra bacha, protože... Použí kinezi na házení barelu. Okay, další lekárnička, hell fucking yes. Schéma. Tlaková zbraň. Kredity. Náboje. Koľko máme teraz? 15 a 16. Dobre, to je fajn. Niekde počujem bastarda. Jo, tam hore. Musím ho trafiť. Je tu někde bastard? Jo, tam jsou. Tam jsou další na druhé straně při druhých skrinkách. Počem nějakého bastarda. Někdo? Myslím, že už žádných nepočujem. Dobré, dobrá zpráva. Tu si aspoň naberem lekárničky a život a tak. Ja, lekárničky žádné nemám, protože ich stále používám, ale máme tu hrozně veľa munície, chvála pánu bohu.
Okej, tak jak jsme na tom? 20, 36 minut, okej, dobré, povedzme, aspoň že tak. Tyhle tam by lepilo, já jsem nevěděl, čo mám komentovat, já jsem úplně, tyhle, já jsem mám takovou zalepenou prdel, kámo. Háci! Help. Identifikace, jo. Tak, zobereme toto tu. Další náboje, hell yes. A tuto máme čo? Textový záznam, další. Osobný denní, chci jít domů. Anty mi tvrdí, že zatím nedostanu žádnou odpověď na moji žádost o preložení, ale tohle je už pátá, co jsem poslal. Jak jen můžou zůstat 5 žádostí bez jediné odpovědi? Někdo je přeci musí přijímat a někdo je přeci musí číst, ne? Nerad to přiznávám, ale samota tady nahoře je daleko horší, než jsem čekal. Myslím, že už mi to tady začíná lézt na mozek. Jedinou dobrou zprávou je, že mi Anty nedávno sdělila, že mi byla autorizována má žádost o dodávku jedné zásilky. Podle všeho by měli dorazit ještě dnes k večeru. Ale poslední dobou mám sklon nevěřit jí ničemu, co říká. Žádal jsem o tuhle zásilku tak dlouho, že je těžké uvěřit, že by mi mohla dorazit. Konečně mi to aspoň budou dělat společnou ptáčci, čo však ukáže až čas. Konkrétně dnešní noc. Je milovník vtákov, jo. Takže toto je ta Anty, jo. To je ten jako umělá inteligencia, alebo něco. Dobré, typek je ryb. Takže to není žádný další. Oh, obchod! Yes! A další úzel! Yes! Ty vogo, no dobré. Tlaková zbraň. Můžem predat nějaké věci. Toto. Koupit nějaké věci, jako například... Já koupím ještě dvě munice, boys. 12 z nich mám. OK. Tak vyzerá to tak, že lekárničku keď dám, tak máme plný život skoro. Yes! Toto hodně zlepšilo situaci. Problém je, mám tu save point. Howard Phillips je tu, že jo? Toto je pan Phillips. Nazdar Phillips. Tak, jestli pan Howard Phillips pojede, tak ma pustí, že jo? Hotovo, zapnuté. Ale ještě předtím, než pojeme dále, tak si to tu pravda, že chcem uložit a dáme to... na tento slot. Jo, Howardko, vítej. OK, nebudem klamat, že toto není super. Station watchman Howard Phillips, please provide verbal access code to authorize your guest. Zničené, super. Ono to jsou jako 6 senzorové věci. Takže stačí hodit doslova jednu takovouto věc a je to. Stačí hodit nějaký bordel. A je to vybavené, ovšem jestli nějaký bordel mám. Počkat, tu máme nějaký bordel. To bylo za zvuky. To mi vůbec nelubilo. Proč miny robí zvuky, jaké byly nekromorfy, hej? To je hrozně weird. Ale máme další úzol. Kolko máme teraz? Ty vole, další 4 úzly, paráda. Budeme muset nakoupit nějakou novou zbraň pravděpodobně. Ne, to máš vždycky hrozně ma to lakne. Hello, pane. Tak pojď. Ešo? Lol, kde máš hlavu? A mal kredity? Táza, velmi dobré. Ešo, dámy a páni. Predtým, než pojďme ďalej, tak to tu pekne savneme. A uvidíme se v další epizodě, protože nevím, kde je teraz najbližší save point. Tím pádem budeme končit. Díky moc za sledování této epizody, my se uvidíme v další.
Vy se zatím majte krásně, příjemný zvyšok dňa želám. Čau, čau.